V Šelehřovicích byl nutný zásah 15 požárních jednotek, které byly přivolány k požáru v lokalitě Anin Dvůr. Jedná se o požár dvou opuštěných objektů. Odlehlé části obce začala hořet opuštěná stodola a následně také přilehlý bývalý hotel. Jsou to neobydlené objekty, jeden je zhořený totálně, druhý má zasažený požárem střechu, hasíme za pomocí šestice proudu a připravujeme se na rozebírání střešní konstrukce. Vodu dovážíme k kyvadlově ze Šilhedovic z Rybníku. Díky rychlému zásahu hasičů se však vše brzy dostalo pod kontrolu. Na místo vyjelo 6 jednotek hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. Společně s nimi se na hašení podílelo také 9 jednotek dobrovolných hasičů z Opavska a Ostravy. A vzhledem k tomu, že se jedná o hranici v podstatě bývalých okresů Ostrava a Opava, takže na místě zasahují jednotky jak z Ostravy, tak z Opavy, kde to samozřejmě působnosti patří. Příčina požáru se zatím vyšetřuje. Z Šilehřovic Markéta Aníková.